jakýsi dělok jsem tě učila. Mluvit a dělat spoustu dalších věcí. Zaslouveně služeb, schůzlejman, posvětman vehu, zime aj v letě, sutulen bytě v pár. Láska bývá, nestává. Já vím. Já jsem dívka od Soutoku Labe a Vltavy, na kterém téměř stojíme. A od vinic jsem přímo z vinařské rodiny. Bratr mé maminky je sklepmistr mělnických sklepů. Takže já tu vodu a ty vinice k tomu životu potřebuju. Je to romantika. Je to romantika a jsem, musím říct, velmi romantické děvče. Romantická, idealistická. Jsem taková občas naivní, ale v tom dobrém slova smyslu. Ráda důvěřuju v to lepší. Já jsem vůbec jako radostný člověk, myslím, že tak jako vždycky věřím v ty lepší časy. Mělník také znamená veslařský klub, slavný veslařský klub, kde vesloval můj tatínek. A ten je tam za mnou, je to taková ta dřevěná velká budova. Tak tady je hodně vzpomínek, i tady na to místo. Tady je celé moje dětství, tady je Hořínský park, tady obléhá celé toto místo. A jsem chodila s tatínkem na procházky a s maminkou a tamhle na zdymadla, určitě se na ně půjdu podívat. No tak tady celá moje rodina, hodně vzpomínek a hodně teda úplně jako hlubokých kořenů. Tady na tom místě. Je tu krásně. Já jsem takový velký zvíře mil. Já už jako malinká mám fotky, myslím, že sotva umím chodit a mám fotky se zvířatama, jak je hladím a jak se po nich sápu. A vždycky jsem zachraňovala ptáčky a tato vypadá, že má něco s křídlem. Tak ji asi někam odvezem. Nejradši bych si vždycky vzala všechny opuštěné pejsky domů a možná tak dopadne, že budeme mít 10 psů doma. Tak tady jsem musela být asi každou neděli, když jsem byla malá, protože jsem milovala jít sem procházkou a pozorovat, jak se vypouští z dymadla. Mě ty živly prostě jak fascinovaly od začátku. Jsem zkusila dravce. Jsme velikali chudáky ptáky. Jeden z mých ještě variant bydlení, takových těch snech o bydlení, kde jsem byla na jamu, zrovna toužila mít plovoucí dům nebo bydlet na houseboatu, to mi přišlo děsně romantický. A tak, že jsem vyrostla u té vody, tak to asi s tím souvisí. Krása! Nahoře na věži jsou dva zvony, doufám, že stále dva, nebo možná už tři, dva, na které jsem chodila zvonit jako malá. Byl to pro mě teda úžasný zážitek. Pravidelně každou neděli jsem chodila zvonit jeden čas. No a právě se to pak spojilo, jak jsem se tu před rokem a půl vdávala za zvuků těch zvonů.
tak se mi to všechno spojilo. Bylo to strašně emotivní. Bylo to fakt jako emotivní den, plný vzpomínek i z mýho dětství. A plný těch, to bylo nabitý těma emocema z té současnosti, no, hezký. No a ten katedrála svatého Petra a Pavla, mimochodem můj muž je Petr, a sousedí právě s Lobkovickým zámkem, zámek Jiřího Lobkovice, a to prostě je dominanta toho Mělníka, to je symbol. Tak, tady jsem takhle sedávala po škole a čekala jsem, až mi začne hodina zpěvu a hodina klavíru. Tak jsem sem chodila na zpěv a hned naproti na klavír. A hrozně jsem nesnášela cvičit stupnice. Takže myslím, že ze mě pan učitel Václavík neměl úplně radost, protože já ty stupnice a ty etidy jsem neúplně uměla vždycky dobře. Tak jsme úplně v centru toho téměř 800 let starého města. To je královské věné město Mělník a úplně to tady dýchá, tou atmosférou. Je to vznešená atmosféra trošku. Já samozřejmě tomu městu nadržuji, tak protože je to mé rodné město, mám tu celou rodinu. Pořád tu napůl bydlíme, my jsme napůl v Praze a napůl tady. A je nám tady strašně dobře, jsme tu opravdu šťastní. No a tady je už katedrála svatého Petra a Pavla, kde jsme měli s manželem nádhernou svatbu, úplně pohádkovou. Byl to fakt náš jeden z nejsilnějších momentů v životě. No. Máme na to hrozně krásné vzpomínky a my jsme takový, že to bereme tak jako zásadně, že to pro nás jako hodně znamená ten slib, co jsme se slíbili tam vnitř na hlas. Před mnoha lidma a přede všemi. Tak to je mystický dům, který je přilepený na zámek Jiřího Lobkovice. Protože má tam to třetí oko nahoře. Máme tady vánoční svařák na zámku, na Lobkovickém zámku Mělník. Já jsem se tu vdávala. Vdávala jsem se tu před rokem a půl. Co máme, prosinec? Ano. Před rokem a půl. Máme krásnou svatbu. Thank you.
Tak letošní vánoční strom je darovaný od našeho souseda. To je náš soused Mělnický, prosím pěkně. A je krásný. Je krásný. Jsme na náměstí, tak střed vesmíru. Střed vesmíru na Mělnicku. Tady je jídelna u Růzhů. Tady za tím zeleným stánkem. A tam jsem chodila do školy. Ze školy. Prostě školní jídelna s takovým tím klasickým tácem hliníkovým upatlaným, který se tak otíral tím hrozným hadrem. No tak, totalitní hadr. Smradlavý hadr v jídelně. Teď už to nesmrdí. Všecko to tam voní. Je to úplně jinak a hrozně dobře tam vařej. Nedávno jsem tam byla. Tak jako z nostalgie. Myslím, že jsme si to s manželem dali? Španělského ptáčka. Ne, já vždy měla španělského ptáčka a manžel měl sekaný holandský řízek. On zbožňuje takový ty prasárny v tom dobrém slova smyslu. Tak se zase jdeme podívat, co tady mají. Montérky. Dobrý den. Máte krásný montérky. To ještě malá musí trošku poporůst, ale jsou fantastický. No ty jsou fantastický. Tak zahrneme, tak já vám je koupím a my zahrneme nohavice. Jo. Tak já vezmu tenhle červený. Až bude hezky a budete tady, tak uděláme výšku. Dám pozor. Jo. Dáme prýšku, až vyroste malá trošku. No, jasně. Ahoj. Kde se jmenuje? Simon. Mhm. Jo. No ty máš krásný jméno. Ahoj, fešáku. Ahoj. A tohle je? To je Samantha, to je jako bylo. Samantha. Nazdar Samanto, ahoj. No to je krásný, ahoj. Nazdar. Tak my se svezeme až trošku po vyrostem. No jasný, určitě. Testujská se vám paroli. Ne, tak to zde život. Že jo? Je život dál. Mění se to dál, jo. To je jasný. A to je zvláštní, že ty lidi mají tak zafixovaný, co? Jo, určitě, některý ty herci, jo. A oni mi i ty špatné role mají, ale to je to horší, ty špatné role jsou, že jo? Protože to takové negativní. Já jsem furt, takže já jsem maniak doteď, včera jsem nečela u toho. No vidíte. Pana Hanáka popodali, no, já jsem u něj takže byl po operaci. Tak já už to vůbec nestíhám, tak vůbec nevím. No to já si nenechám ujít. No jo, tak člověk potřebuje nějaký relax. Já? No ano, vy? Prosím! No nechte tady ten kožichar pápa? Nechám, až dostanu jiný. To projednáme vedle, no? To projednáme tady. Slečno, ten kožich tady prostě nechte. Já? No ano, vy! Prosím! Nechám, až dostanu jiný. Dámy se znají, jsou mě, abyste vidět, kdo je ta dáma. Mně je to jedno. Slečno, ten kožík tady prostě nechte. Jenny, já vás představím. Nemusíte mě představovat, je třetí z čistírny. Ty z jaký čistírny? Prosím vás, nedělejte skandál, ano. Tak kde jsi vzala ten kožík? Prosím vás. Daroval mi ho přítel. No tak přítel, jo, přítel. To je můj kožík, jak ti tvůj přítel mohl darovat můj kožík. Tohle to je A je to něčím nastříkaný? Nalakovaný. Je krásný. No, tak, jsem, tak to moc krát děkuju. Tak se mějte hezky. Se moc krát děkuju. Hodně na sebe opatrná a nepřežijte. Protože co máte, tohle jsem viděla ty
motýlí křídla zase, to se má. Ano, no jo. No teď, tak mám energii, no tak proč jako, no. Tak ne, tak pozdravujte já, taky. Děkuju moc krát. Starní akci nějakou. Teď já pro vás zpívám. Teď jsem nespěla, protože jsem byla těhotná, tak už to už jsem měla těsně před porodem, tak to už nešlo. Tak to už nešlo, tak něco vybereme, určitě. Tak co vybereme? Nějaký dáreček. Rukavice. My si vymeme rukavice. Takhle tyhle rukavice vezmeme. Taky krásně, co bychom to ještě, komu bychom nějaký dáreček vzali? Tady to je krásný. Vezmeme obal na knížku, ten je nádherný. Tak jo, tak jo, takhle, tak ano. Máme nějaký dárečky. Jsem byla malá, jsem byla malý pyroman. Ahoj, pojď se ohřát. Je, vy už máte napečeno? To pekla maminka? Jo. Teda. Ochutnat. Mám ochutnat? Jo. A co je nejlepší? Nevím. Rohlíček vanilkovej. Tak jo. Tak já si vemu vanilkovej rohlíček tady. A pomáhala si mamince? Válet rohlíčky? Ty jsou ale krásný. No to je výborný. To mamince věřit, že je výborný. Moc dobrý. Nesem vám noviny, poslouchejte. Z betlémské krajiny pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně. Rozjímejte. Krásný, vám to jde? A máme ještě štědrý večer. Štědrý večer nastal, štědrý večer nastal, koledu přichystal, koledy přichystal. Paní mámo, vstaňte, paní mámo, vstaňte, koledy nám dejte, koledu nám dejte. Děkuji, že jste se mu zaspívali. Ahoj, krásný Vánoce. Ahoj. Je, ty byli milí. Tak jestli takhle moje dcera bude krásně zpívat s někým koledy, tak to bude hezky. Jsme na náměstí. Říkala, že máme před sebou čtvrtou adventní neděli. To je hezký, jak ty lidi se víc združejí, že se nestydějí o těch Vánocích. Tak jako jindy. Mám pocit, že Češi se málo povídají tak jako na potkání, úplně si s těma lidma. To je hrozná škoda. Jižani jsou víc temperamentní a více družej. My když někam přijdeme do restaurace, tak se sedneme k prázdnému stolu, než abychom se sedli třeba přisedli k někomu a povídali si o něčem. No a ty Vánoce přece jenom se lidi nestydějí a povídají si, tak já to mám docela ráda. Když se tak jako lidi povídají, tak jako na potkání. Je to hezký komunikovat, seznamovat se. To je Pražská brána, která ústí samozřejmě v Pražskou ulici, která je samozřejmě směrem ku Praze. No, takže my jezdíme po té ulici tam a zpátky, protože bydlíme chvilku tady a chvilku tam. A tady měl dědeček v tomhle domě, dědeček byl obchodník s látkama, tak tady měl za první republiky můj dědeček obchod s látkama. Tatínku! Tatínku!
jestli tvoje umění tu bouři rozpoutala, buď těší. Tatínku, tatínku, jestli tvoje umění tu bouři rozpoutala, utěší. Neboj se, nemusíš je litovat. Tatínku. Nic se jim nestalo, upokoj se. Upokoj se. Tatínku, tatínku. Tatínku, jestli tvoje umění tu bouři rozpoutala, utěší. Co dělám, jen dělám jenom pro tebe. Pro tebe, moje drahá dceruška. Juliško, jak to děláš, že tvoje oči září jak diamanty? To protože hořím láskou, Zobare. Miluji černého prince na divokém koni. Zvuk jeho kopyt rozpozná mezi tisíc. Pak tedy na tvoji krásu. No a tady už jsme skoro v nebi. To je tak blízko nebe. Tady to snad nepotřebuje vůbec žádný komentář. Tady se hrozně ráda chodím zašít v uvozovkách, že použiju ten výraz, s kávou a s novinama. A ne, že bych to nerada sdílela, ale tady člověk může být sám. Ačkoliv nejsem samotář, tak tady vydržím být i dlouho sama. Tady stačí jenom vnímat a nechat plynout myšlenky. Já jsem vždycky toužila už jako malá bydlet takhle někde vysoko a mít úplně miniaturní malý pokojíček a malé okénko, za kterým se budou snášet holuby a já tam budu krmit a takhle se dívat na ty střechy a číst si knížky v tom okně. A tak to jsem hrozně milovala, tu představu. A kdo se zamiluje do malé strany, tak myslím, že se jen tak neodmiluje, že to láska na celý život. Ta Praha je jedinečná. Jedinečná, kouzelná. Fakt a ne, nejsou to slova, nejsou to fráze. Je fakt neskutečná. Ne? A nejde jen tak opustit. No. Je tu krásně. A jsem ráda, že tu žiju. Vrátit na ulici. Proč ne? Neblázni. Vy tě tam málem zabili. Přičím zastavte, naložte ji. A rovnou do špitálu, měla z hlavu samou krev a nemohla jsi na nohy. Brožkař myslel, že jsi mrtvá. My jsme tě přivezli, tak 3 dny si jenom spala, na jídlo si koukala, jak na osmědi v světa. No, jsi kamarádka, děkuji. Zůstaň se mnou, sami. Já nemůžu. Sami. Proč ne? Jednou ti to povím. Ty někoho máš? Dalo by se to tak říct. Tento pořad se jmenuje Miluji Česko. Hrozně bych si přála, aby jsme mohli milovat všichni Česko. Ještě v širším rozměru, než v tom staré nádherné kultuře, co tu máme. A v památkách úžasných. Blíží se konec roku, hrozně bych si přála, aby jsme se zvolili prezidenta, na kterého budeme moci být hrdí, aby jsme byli na Česko hrdí a aby jsme byli na lidi hrdí, aby se zlepšily ty mezilidský vztahy a aby jsme si nějak sobě všichni byli blíž. To bych si moc přála.